Amen.
Crazy.
život a smrt svaté Terezie otevírá naše oči a ustupuje nás na naše tajemství Kristovy lásky, jež je jim působí v našich duších. Do prosté věnuře v komentáři dnešního svátku vysvětlil největšinost jejich duchovních smyslů. Jak je dosudila na vrchol Svojinově hory, popsala cestu, již prošla bez jakýchkoliv nárků v pouhé poslušnosti tomu, kdo její duchovní život vedl ve jménu Pána. S výjimečnou prostotou a bez jakéhokoliv seriálu se psala Jitula s myšlenkou na svého slovenství. Svým dcerám předala poučení založené na vlastní poslušnosti a popsala Boží pomluvy v hradu, když je vzá duše. Hradu, jehož střed ten, do toho dostřed dosáhne, najde nejsvětější trojici, prolétající se jako v předvěcích nebo. Nic víc, když nedotřeba. Stále na spekulativní abstrakci, obnovená ve své subtilní jednoduchosti, křesťanská mystika opětovně zabíjala každého člověka. Světlo zase pochopilo lásku, ctnosti církvy znovu zkrétaly a zhodné důsledky herce a její předstírané reformy nalezly svůj protipol. Kristus povolal svatou Terezii k tomu, aby se zcela odevzdala jemu, každou částí svého bytí, proto, aby mohla přinést jeho světlo a lásky svým bratrům a sestrám. Ze svého oslaveného
Kristus, trojný Boží stát,
Thank you.
Thank you.
Amen.